Deník Moje noviny. Tak dneska začíná na celý týden uzavírka silnice 1.17 úseku mezi okružními křižovatkami u nemocnice Uteska, a to z důvodu příčinného překupu silnice kvůli rekonstrukci kanalizace, a to kanalizace nemocniční. Nás jako město to docela mrzí, tahle ta uzavírka, považujeme ji za naprosto zbytečnou. Bohužel musíme říct, že viníkem celé situace je Pardubický kraj, který v létě věděl o tom, že je potřeba tuhle tu kanalizaci rekonstruovat, a v době, kdy se hrabalo v zemi, tak se k tomu postavil odmítavě, a teď vlastně pomyslné 3 neděle před tím, kdyby mělo být všechno hotovo, tak přišel s tím, že je potřeba kopat, takže je to prostě úplně zbytečná uzavírka, bude se znovu zbytečně objíždět celé město, bude to trvat týden, nedá se nic dělat, je to hloupostí jiných. Naštěstí by se to krýt nemělo, uzavírka železničního přejezdu u sběrného dvora směrem na Slatiňany, tak ta by měla být příští týden. Takže dopravní situace ve směru od Hrochova Týnce bude vyřešena tím stylem, že okružní křižovatka u nemocnice bude funkční, akorát svýjezdová větev směrem k obchodnímu domu Tesco bude zavřená. To znamená, úsek komunikace od okružní křižovatky u nemocnice k okružní křižovatce u Teska bude uzavřen. Místní doprava, jak jsem už řekl, v okružní křižovatka bude funkční, to znamená, vjezd do nemocnice bude zachován a ulice Václavka zůstane normálně průjezdná. Vozidla integrovaného záchranného systému a autobusu můžou projíždět uzavřeným úsekem. Deník Moje noviny.